To jsem zase jamatý. Takže, no, vám ukážu, to je můj celý pokoj. To je moje celé to. To je moje celá ložnice. To je moje celá šatna. To je moje celá koupelna. Tak, to je můj celý pokoj. To je celá chodba. Tu je pijadelna. To je pijovní video. Tu je to. Tam máme chodbu. Tu je obývák. Tu je ten můj piják. No to už by měli dát na kopání. Tak, ahoj.